Upřímnost, to je jedna z nejryzejších vlastností, podle mě. Takže dnešní Top Star bude hodně ryzí. Hezký večer. Ano, i Mike Spirit prdí. Je to krutý vám to říkat, ale kdybyste se náhodou dostali do jeho náručí, tak je dobrý mít na paměti, že rapper není žádný polobůh. Podle toho, co nám o ženách prozradil, by se mu docela ulevilo, kdyby se na něj jeho vyvolená dívala jako na normálního chalana. Takže holky, klídek a žádný oslavný ódy. Zrovna nedávno jsem se bavila s kamarády, že teoretické zkoušky na zbrojní průkaz mají 400 dost nepříjemných otázek. Docela by mě zajímalo i, jak náročné je složit zkoušku v Americe. Každopádně tam má zbraň skoro každý. A co naše slavné tváře? Komu se nevyplatí lézt do domu? Melanie Griffith přiznala, že po rozvodu s Antoniem Banderasem se cítí opuštěná a na hledání nových známostí ještě není připravená. V pořadí už čtvrtý rozvod dal herečce pořádně zabrat, tak snad na lásku úplně nezanevřela. A co tam máme dál? Následující reportáž asi potvrzuje fakt, že když nejste šereda, máte to v životě hold jednodušší. A to i v případě, že jste kriminálník. Třeba takovej 32-letý Jeremy Meeks. O něm se začalo mluvit jako o nejkrásnějším trestanci a ještě za mřížemi uzavřel kontrakt s modelingovou agenturou. Zuzana Belohorcová tráví dovolenou v Česku a rozhodně se nenudí. Stihla se už Top Staru pochlubit novým účesem a teď nám předvedla dceru Salmu. Podle toho, co ta malá umí, je prostě zázračný dítě. Žádné Maledivy nebo Bora Bora. Michal Kavalčík, známý taky jako Ruda z Ostravy, si svou dovolenou užívá pěkně v Chorvatsku pod stanem. A exkluzivně pro Top Star natočil pár tipů, kdybyste náhodou měli letos plánu stejnou destinaci. Mě zajímá jediný, kolik na tý dovče přibral. To pochopíte proč. Tom Jones dorazil do Čech, aby na hudebním festivalu zaspíval své největší hity. Fanoušci si koncert pořádně užili, na rozdíl od novinářů, které hlídala ochranka, a tak neměli téměř šanci pořídit jakýkoliv záznam z jeho vystoupení. Možná bychom měli do týmu přibrat třeba Evu Farnou, ta ví, jak se procpat. Láska je jako hnutí, co nutí dva blázny do blbnutí. Tak snad jsem vás na seriál Všechny moje lásky nalákala a já vám přeju krásný večer.